Ahoj lidi, vítám vás u našeho dnešního Takeoff magazínu. Tak jsem se zase jednou naštval. Ti čmoudi mě už fakt lezou krkem. Člověk si je pustí trochu k tělu a hned mu jde o život. Ještě, že máme nezávislá média. Aspoň se něco dozvíme. Tohle mi dneska přišlo na Facebook. Trochu si to zvětšíme. Nějaký černý migrant si klidně na holku vytáhne kudlu. No kde to žije? Hele, už tady máme i nějaký komenty. Tohle. Nějaký King Ox píše, že je ta fotka upravená. Prej už je na hoax.cz. Tak se na to mrknem. Cože? To si snad dělají srandu. Tyjo. A pak věřte médiím. Je to jen sprostá manipulace.